u Maturbany zpátky a chce dokončit svou nemilosrdnou pomstu. Napřed až musí, zase chci prout. Probrala jsem se. A potom propukl, jak by se řeklo ve filmové upoutávce, běsnící vír zuřivé odplaty. Přesně. Nevěsta kráčí přes mrtvoly a chystá si epický konec pro svýho bejvalýho. Bude to prostě... Bude to Kill Bill. Oh yeah. Kill Bill 2. V sobotu večír.